Hned jako první se podíváme na video, které natočil autor v jednom z nejděsivějších míst v Americe. Konkrétně se jedná o psychiatrickou léčebnu v Denveru. Z míst této léčebny bylo natočeno mnoho videí a párkrát se povedlo natočit i dost zajímavé důkazy, které nasvědčují o tom, že uvnitř tohoto komplexu se nachází něco nadpřirozeného. Nejčastěji lidé vidí temné stíny, které se procházejí po chodbách. Tyto stíny jsou dle mnoha lidí pacienti, kteří zde zemřeli. Pokud ale chce člověk opravdu natočit nějaký kvalitní důkaz, musí se vydat do sklepu této budovy, kde je aktivita největší. To taky provedl autor tohoto videa, který se tam před 10 lety vydal a dokázal natočit něco dost zajímavého. Ti, kteří se dívali trochu pozorněji, si mohli všimnout, že tam s autorem a kamarádem byl ještě někdo. V jednu krátkou chvíli jsme si totiž mohli všimnout této stínové postavy, která prošla ve vedlejší místnosti. Jak autor, tak i jeho kamarád si toho prvně vůbec nevšimli. Díky ale tomu, že video je už víc jak 10 let staré, tak si myslím, že v tomto případě se nebude jednat o upravené video. Je tohle jeden z možných důkazů toho, že se uvnitř této léčebny opravdu něco děje? Jako další se podíváme tentokrát na sérii videí od autora, který se především věnuje procházení opuštěných budov ve státě New York. Všechny své urbexy poté dává na svůj Instagram, kde má už nemálo fotek a videí. To, o co tady ale především půjde, není z žádné opuštěné budovy, nýbrž z jeho vlastního domu, ve kterém jednou v noci uslyšel něco dost zvláštního. Pozorně poslouchejte. Autor si prvně myslel, že se bude jednat o nějaké zloděje, protože zvuky kroků by se snad nějak vysvětlit ani nedaly. O nějakou chvíli později se ale rozhodl, že se půjde podívat na půdu, odkud tyto zvuky slyšel. To, co tam ale natočil, vyvrátilo to, že se jednalo o nějaké zloděje. Jak jsme mohli vidět, tak tam nikdo nebyl a už vůbec nešlo vidět, že by se tam někdo nějakým způsobem dostal. To autora donutilo i hned přemýšlet nad tím, co se u něj doma vlastně vůbec děje. To se mu nakonec vysvětlilo jednou v noci, kdy autor něco dost zajímavého natočil. Yo, what the fuck? Yo. Zde jsme mohli zjistit, že se bude jednat o něco nadpřirozeného. Ten moment si autor uvědomil, že tohle mít doma asi nebude nejlepší zážitek. Další videa jsem už nenašel. Co se tedy dělo dál, ví jenom autor. Máme zde další sérii videí od jednoho autora. Taktéž se to bude odehrávat uvnitř jeho domu, protože dle jeho slov se u něj doma nachází velmi aktivní poltergeist. Právě díky tomu si nastavil po celém domě kamery, aby měl co nejvíce důkazů.
Díky tomu právě všechny tyto videa jsou natočené z těchto kamer. Pojďme se tedy podívat, co dokázal autor všechno natočit. Rozhodně mezi nejzajímavější okamžiky bych vypíchnul především video, které se odehrávalo ve dne. Za tu dobu se tam stalo tolik věcí, že se tomu dá těžko uvěřit. Máme zde ale ještě jedno video. V tomto videu se stalo něco, co bylo pro autora a jeho ženu málem osudné. Pokud se jedná o nějakou entitu, která chce autorovi ublížit, jak jsme mohli vidět v posledním videu, tak bych na místě autora okamžitě odtamtud čil pryč. Co byste dělali vy na jeho místě? Zůstali byste tam? Nyní se podíváme na video, které natočila autorka ve chvíli, když se dívala na televizi. V jednu chvíli ale uslyšela z druhé místnosti zvuky, jako kdyby se někdo blížil ke dveřím do jejího pokoje. Díky ale tomu, že bydlí s rodiči, si usmyslela, že se bude pravděpodobně jednat jen o její mamku. Jakmile ale začala slyšet klepání na dveře, které její mamka prý nikdy nedělá, začala si uvědomovat, že něco není v pořádku. Vzala tedy mobil do ruky a dokázala natočit něco, z čeho jde až mraz po zádech. Gabe? Gabe, it's your mom. You should come out. You've been in there for so long.
Then what's your name then? Jak jsme mohli především slyšet, tak hlas za dveřmi se prezentoval opravdu jako její mamka. Autorce bylo ale i hned jasné, že něco není v pořádku. Proto jakmile se dveře začaly otevírat, tak je i hned zavřela. V tu chvíli jsme mohli slyšet dost děsivý zvuk, který žádný normální člověk nevydává. Jakmile to dojde až do chvíle, kdy už má autorka opravdu dost, tak se zeptá, jak se tedy její matka jmenuje. Po této otázce nastalo ticho. Je tedy možné, že se mohlo jednat třeba o Skinwalkera, který se vydával za její matku? A jako poslední se po kratší přestávce podíváme na nejnovější video od youtubera Darkous Paranormal, který se v tomto videu vydává do domu, ve kterém dokázal, dle jeho slov, natočit opravdového poltergeista. Дай мне знак.
věřili, že se jedná o opravdového poltergeista, tak by do tohoto domu neměl už nikdo nikdy chodit. Co si celkově myslíte o těchto videích?